6:40, druhá ranní hlídka, Indický oceán. Kde je ta rybářská loď, Svejne? Ta je... Zmizela z dosahu, madam. Asi nás viděli. Vrátí se. To vypadá skoro jedle, Bombo. Běž dál, Tudeci, kazíš morálku. Bombo, můžu dostat mysli s trochou horkého mléka? Jo, jasně. Do skla? Do skla může být, prosím, hodně horké. Ať to pěkně pálím. Tak jako ty. Tady to je, Robe. Jsi v pořádku? Jo, promiň. Spálil ses? To nic. Co se to děje? Pane, ztrácíme rychlost, hodně rychle. Chargy? Přehřátí motoru aktivovalo nouzové Vypnout oba motory. Vypnuto. Chargy? Hned to bude. Co to k čertu je? Jsme bez pohonu, pane. Zasekly se lodní šrouby. Dači a Tudec šli pro nářadí. Za pár minut začnou s opravou. Dobře, to už bude všechno. Je to velká rybářská síť, zamotala se. Nikdo ji neviděl? Nemá bojky, byla jen tak pod hladinou, takže se nám omotala kolem šroubů. Jediné, co teď udržuje náš směr, je příďový propeler. Nějaké škody? Těžko říct, dokud ji nedostaneme ven. Jo, velký kus se nám podařilo odříznout a na zbytek jsem dal naviják. Chlapi! Pěkně pomalu! Udržujte rychlost, je tam toho spousta. Stop! Stát! V síti je tělo! Kate! Televize Nova uvádí Námořní hlídka. V hlavních rolích v českém znění Eva Novotná, Tomáš Sager, David Kaloč, Petr Štěpán, Eva Marešová, Jana Musilová, Petr Dočkal, Robert Jícha, Jan Kolařík a Darja Hrubá. V první linii uznání, čest, odvaha, spolehlivost, oddanost. Jak to vypadá? No, doklady ani peněženku u sebe neměl. Jak dlouho v té vodě byl? Hotovo? Těžko říct, Pořádně ale to tam zkontrolujte. určitě víc než pár dní. Navkom nemá za posledních 12 dní hlášený žádný případ muže přes palubu. Nějak nám to neulehčili. Je mi to moc líto. Vážně, loď se To je v pohnula a pořádku, já... Bombo, byla to nehoda. Ještě to pálí. No jo, tak trochu. Myslím, že kromě injekce morfia s tím nic moc nenaděláme. Počkej. Máma nám vždycky dělala tohle. Lepší? Uvolni se. Nehýbej se. Jen by ses frustroval. Není nic horšího než frustrace. Pane? Robe, jdete právě včas. Pošlete fotky spolu s hlášením na velitelství. Doufám, že zjistí, kdo to je. Já musím s vámi něco prodiskutovat. Je to naléhavé. Něco vážného? Jde o porušení námořních předpisů. Konkrétně mluvím o nedovoleném vztahu na pracovišti. S Bombou. Jde o nepřijatelnou míru osobního zapojení a čím dál víc se to celé komplikuje. S Bombou?
Jsem si jistý, že se blíží chvíle, kdy začne myslet na odchod z Hammersley. Jistě za lepším. Jste si vědom, jaké jsou předpisy ohledně... To jsem. Jsem si toho dobře vědom a proto jsem vám o tom chtěl říct hned, jak to bylo jenom trochu možné. No. Musím to probrat i s druhou stranou. S bombou. Ano, s bombou. Pak se rozhodnu. Ano. Pane, volají vás na palubu. Děkuji. Co vás zdrželo? No, bylo jí pár set metrů, nemohli jsme ji tam nechat. Ohrozila by další lodě. Na šroubech je jí stále pěkný kus. Dostat to ven bude ještě pořádná práce. Jak dlouho? Měli jsme rychlost 16 uzlů, otáčky 1350. Omotala se kolem hřídele, dostala se pod těsnění a... Odhadem. 22 hodin. Nepřetržité práce. Zkusme se dostat aspoň k nejbližšímu ostrovu. Musíme to zvládnout bez motoru. Čluny? Jo. Lána jsou zajištěna, Dači. Pustme se do toho. Rozumím. Pořád udržujte směr. Vlečná lana drží, madam. S touto rychlostí tam budeme asi do hodiny. Hlavně, ať už jsme tam, Dači. Souhlasím, madam. Vždycky jsem chtěla jet na pustý ostrov. Teď si to můžu škrtnout ze seznamu. Mohla byste na pár slov? Jistě. Cože řekl? On mluvil o nepřijatelné míře osobního zapojení. Existuje mezi vámi vztah? Takže vztah? Takhle tomu říká? Jistě, že ne. Nedávno jsem mu dala pusu na krk. Jako díky. O nic nešlo. Robert myslí, že o něco šlo. O nic nešlo. Pane. A proč přitahuju samý cvoky a pak musím odejít? Nechte to na mě, ano? Děkuji, pane. A Bombo, vaše smlouva s námořnictvem za pár měsíců vyprší. Chcete ji prodloužit? Při vší úctě, pane, to je má věc. A tohle mi s rozhodnutím nepomohlo. Rozumím. Neuvažuješ o odchodu. Jsi v pořádku? Nemluv. Jsi rozrušená, protože je tu mrtvola? To je kvůli tobě, Robe. Vůbec se mi nelíbí, že jsi ohlásil vztah mezi náma, který neexistuje. Řeknu ti to takhle. I stará mrtvola je mnohem přitažlivější než ty. Jasný? Otevřu ti. opravy Myslíte, během že je zakotvení. opuštěný? Možná. Co zmizet z lodi? Neprozkoumáme ostrov? To by bylo skvělý. Ale smí se to vůbec? A proč ne? Hammersley teď nikam nepojede. Tak jedem. Jenom holky. Jenom holky. Promiňte, pane. Chtěli bychom požádat o člun. Je mi líto. Je tu fronta. Ne, Dači, Swain a Tudec už si zažádali. Druhý tu bude jako záloha. Rybářská expedice. Rybaření? Je to oblast španělských makrel, takže musíme využít té možnosti k upevnění kolektivu. Souhlasíte? Fajn. Tak nás 3 můžete vysadit na ostrově. To ne, protože jedeme na druhou stranu. Dobře, domluveno. Jo. Tak jdeme. Dejte pozor, dámy! Potom si vás zavoláme vysílačkou. Dobře. Svoboda. Jo! Aspoň chvíli. Nepřehánějte to. Jedem! Plná vpřed, ryby čekají! 14:45, první odpolední hlídka. To je ticho. Ano, někteří jeli na ryby, Kate, Bomba a Berdová se šli projít na ostrov. Doufám, že si vzali vysílačku. Ano. A Robe, mluvil jsem s Bombou o vás dvou.
Ona váš vztah nepotvrdila. Nemám důvod něco podniknout. Měl byste se naučit líp číst lidi. Jste až moc uzavřený. Zkuste se víc zapojit. Ano. Vy dva byste si měli promluvit z očí do očí. Doufám, že chápete. Ano? Taky byl tohle váš sen? Co, procházka? Útěk na opuštěný ostrov. Únik. Co ty, Bombo? Kdybych byla mladší, byl by to splněný sen. Už si nemyslím, že sny jsou tak užitečný. Tohle místo je až moc krásné, aby to byla pravda. Je to nádhera. Kapitán do spojovny. Pane, tohle přišlo z Navkomu. Federální policie identifikovala tělo jako Edwarda Pritcharda. Říkali mu také Teddy. Díky, Robe. Teď už je to v rukou policie. Měla jsem si vzít lepší boty. Aspoň jsme se dostali z lodi. Užijte si to, dokud můžete. Co pak asi dělají kluci? O ty bych strach neměla, až se vrátíme, pochlubí se. Bombo! Bombo! Bombo, jsi v pořádku? Nevidím, jí prostě zmizela. Musíme se dostat dolů. Bombo! Bombo! Zavolej, jestli nás slyšíš. Neproklouzla vám. Hlídáme obě strany řeky. Bombo! Zavolej, jestli nás slyšíš. Prosím. Tady nic není. Něco jsem našel. Je to její? Ano, je to její. Tam dole je silný proud. Může být jen na dvou místech, buď je někde níž po proudu, nebo tady. To ne. Tady není, to je nesmysl. Půjdeme po proudu. Dobře, jdeme. Bombo! Bombo! Kate, tady někdo vylezl z vody. Zdá se, že se dostala až sem. Rozhlédneme se tu. Ahoj. Jsi vzhůru? Jenom pomalu. To se mi zdá. Těžko říct. Pěkně se zboukla do hlavy. Jsem Sean. Rebecca. Na, tady. Napij se. Našel jsem tě plout ve vodě. Byla jsi bezvědomí, tak jsem tě odnesl sem. Ty jsi mě nesl? Vítej v ráji. Jasně, teď vím, že se mi to zdá. Ne, to je skutečnost. Zakladatelé to tu nazvali ráj. To se nedivím, jak jinak to nazvat. Kdo to založil? Lidé, kteří chtěli žít ekologicky šetrným způsobem. A co elektřina? Jen solární. Asi není opuštěnej. Jsme komunita s nulovou uhlíkovou stopou. Žijeme s přírodou v co nejužším kontaktu. O ostrově jsem slyšel, když jsem cestoval Vietnamem. A jak ses o něm dozvěděla ty? Já? Já nijak. Kde ses tu vzala? Hlídkovou lodí. Hammersley. Budou mít o mě starost. Námořnictvo? Jo, my jsme se procházeli a já spadla. Opravdu se o mě budou bát. Seane,
Nový host? Dost rychle se zotavuje. Rebeko, to je Pítr. Pítrův otec s několika přáteli to tady založili. Ahoj. Tohle místo je úžasné. Všichni jste úžasní. No, anděle nejsme, ale jestli půjde svět takhle z kopce, budou tak muset žít všichni lidé. Ty jsi Rebeka, že? Jo, ale většinou mi říkají Bomba. Proč? Když se u námořnictva jmenuješ Brownová, začnou ti říkat Bomba. Námořnictvo? Jo, ale nezlobte se na mě za to. Ne, to jen, že tady od vás nikdy nikdo nebyl. No, většina z nás je v pohodě, ale... Bombo? Brzy to sami zjistíte. Bombo! Jsem v pořádku. Mysleli jsme, že jsi mrtvá. Báli jsme se. Co se s vámi k čertu stalo? Jste v pořádku? Jo, dobrý. Ahoj. Určitě Svein tě může prohlídnout. Vítejte. Vítejte v ráji. Vám tenhle ostrov patří? Ano. Zdědil jsem ho po otci. Vedeme tu nový život. Každý máme svou minulost. Já jsem byl architekt, ale chtěli jsme něco lepšího. To chápu. Kapitáne, upřímně, s naší pohostinností souvisí i prosba. Pokud je to možné, mohli byste se mimo ostrov o nás nezmiňovat? Vím, že toho chci moc. Ti, kdo jsou tady, chovají úctu ke všem ostatním. Jsme malá skupina a nechceme, aby sem začali proudit turisté. Je třeba udržet křehkou rovnováhu. Na lodi je to stejné. Rozumím vám. Děkuji. Všechny ty předpisy a uniformy. No, nenudí tě to? Měla jsem pocit, že potřebuju řád, tak jsem vstoupila do Zdají se mi armády. být milý. A máš ho pořád? Jen mezi náma. Někdy bych nejradši pár pravidel porušila a pláchla. Ahoj. Ahoj. Jsem Leo. Já jsem Brooke. Máš překrásný oči a ten úsměv. Tak jo, už dost o tobě. Řekni mi, co si myslíš o mně? Absolutně nic. To byl vtip. Ale překrásný úsměv máš. Jen vtipkuju. No, to je pokrok. Často dostaneš facku, než odejdou. Myslím, že jsme vnitřně spojení. Pochybuju. Já bych do toho nešel. Tihle lidé nežijí v realitě. Ale jídlo je fajn. Co to máš? Já prostě pár let něco dělám a pak jdu dál. Třeba tě tu ještě uvidíme. Možná. S námořnictvem mám smlouvu na 3 roky, ale za pár měsíců mi vyprší. Pro naši komunitu bys byla přínosem. To říkáš jen tak. Dobře, rád bych tě ještě viděl. Bombo? Bombo! Každý má svou minulost. Má je nudná. Má je složitá. Škoda mluvit. No tak, minulost je za náma. Ty jsi perfektní. Hej, co je, obtěžuje tě? Kdo je ten chlap? Přítel. Dobrý přítel, který nechce vidět, jak tě někdo využívá. Robe, ty nejsi přítel, ani dobrý. Ti dělají dobré věci. Pojď, jdeme. Chtěl jsem pro tebe to nejlepší. Bombo! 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 Bombo!
O ne. Ne. Potřebuju pomoc. Rychle. Pomoc! Schází nám jeden člen posádky. Jakmile ho najdeme, tak už odsud zmizíme. Lidi, dostali jsme zprávu z Hammersley. Šrouby jsou vyčištěné, odjíždíme. Neviděli jste Tudece? Ne. Nikdo neví, kde je. Kate, jeden z místních říkal, že ho viděl odcházet tudy. Už před časem. Na nás teda nenarazil. To není dobrý. Jedna z těch cest vede do močálu. Radši tam zajdu. Dači, běžte s ním. Pane. Promiňte. Víš, co dělat? Poslyš, je to správná cesta, jsme uprostřed divočiny. Mohl jít jedině tudy. Tudeci! Dači! Kde jsi? Jsem tady! Nechoď moc blízko. Vytáhneme ho, klacek nebo něco. Tudeci, musíš vydržet. Já vím, pohněte, já se potápím. Hlavně klid, ano. Přestaň se tomu bránit. Tak si to zkus sám. Co to je za smrad? Plyn z močálu, štěstí, že se to stalo tady. Čím jdeš dál, tím je bažina nebezpečnější. Musíme ho dostat ven. Snaž se vůbec nehýbat. Tlaková síla ti pomůže. Dači! Tady, za tebou, chytni se. Uklidni se. Chyť se. Držíš? To nic, chyť se mě, pojď. Dači! Chyť se mé ruky. Prima. Kámo, nevzdávej to, drž se. No tak, pojď, nevzdávej to. Pojď. Díky, chlapi. Ten by se nám docela hodil. Velkou část ostrova tvoří močál. My se od něj držíme dál. Ale kromě nebezpečí, že se člověk ztratí v mlze, je tu také syrovodík. Páchne po zkažených vejcích. Pokud to cítíte, ukazuje to na nízkou koncentraci. Když je vysoká, pak vám do 2 minut umrtví žlázy v nose. Je to neurotoxin a zabíjí. Je také vysoce hořlavý, že? Ano je. Chápu, proč se mu vyhýbáte. Promiňte, pane, jsme všichni připraveni. Díky. Jak se vrátíme na loď, prohlédnu tě. Jo, jasně. Divný. Neteče tepla? Vtipálku. Moc děkujeme za vaši pohostinnost. Rádo se stalo. Robe, odchod. Bombo, jdeme. Takže... Mít tak víc času. Jo, to je námořnictvo. Vrátíš se k nám? Chci říct, když teď víš, že jsme tady, nechtěla by ses zase někdy zastavit? Víš, tak mě napadlo, že si možná zasloužím kousek toho snu. Možná, že my oba. dopolední hlídka. Bombo? Jen jsem se ti chtěl omluvit. Hezký, že to říkáš, ale ty nic nechápeš. Zlobila ses. Jo, ale tobě nějak nedochází, o co mi jde. Že ne? Ty máš ten svůj blok v hlavě a nesnažíš se vidět věci z mýho pohledu. Říkám ti už po 10., že mezi náma 2 vůbec nic není. Ale není to nic platný. Drž se ode mě radši dál. Rozumíš? Ještě něco? Něco mě tam pokousalo. Fňuk, fňuk, fňuk. Hele, ty pijavice mě vysály aspoň 2 litry krve. Klid, na transfuzi to nebude. Dáš mi něco na to kousnutí? Ano,
protože mám strašně dobré srdce. Zčernali, hele. Jo, něco jsem o syrovodíku četl, měď v něm zčerná, moulo. Musím si koupit nový? Jistě, zničil si majetek námořnictva. Svejne? Měl jsem to za černou pásku. Náramek proti artritidě je z mědi. Byl vystavený působení syrovodíku? Mohl zemřít v bažinách na tom ostrově. Ano. Vracíme se. 8:00 dopolední hlídka, návrat na Rajský ostrov. Pítra nikdo neviděl? Ne, nikdo. Přeptejte se a dejte mi vědět. Poznáváš toho muže? To je Teddy. Edward Pritchard? Ano. Pane? Dobře. Znala jsi ho? No, chodíme spolu. Kdy jste ho viděla naposledy? Před 2 týdny. Odjel na pevninu z rodinných důvodů, ale nevrátil se. A to vás neznepokojilo? Peter mi řekl, že lidé se někdy ostrova nabaží. Každému to nesedí. Kdo ho viděl jako poslední? No to byl Peter. Tedy šel k lodi s Petrem. Nechceš? Pořádku. Nevíte, kde je Sean? Ne, neviděla jsem ho tu. On a Peter jsou jediní, kteří zmizeli. Když se tedy nevrátil, byl Peter naštvaný. Den předtím se pohádali. Kvůli čemu se pohádali? To nevím. Stalo se tedy mu něco? V moři jsme našli tělo. Teddyho? Byl zamotaný do rybářské sítě několik námořních mil odsud. Utopil se? Ne. Bez pitevní zprávy si nemůžeme být jistí, ale zřejmě zemřel v močálu. O co jde? Má s tím Sean něco společného? Zabili ho Sean a Peter? Jestli o tom někdo něco ví, měl by mi to říct. Pane, Petra viděli, jak vede Seana někam tam, směrem k močálu. Charge, potřebuju, abyste za námi s Pudecem a Robem okamžitě přijeli. Přineste dýchací přístroje pro 8 lidí, přepínám. Co před náma tajíš? Odvedl takhle Peter i Teddyho? Je nějaký důvod dělat si starosti o Seanův život? Tam ta část je přece nebezpečná, ne? Proč by tam Peter měl Seana vést? To nemůžu říct. Bombo, poslouchejte mě. Federální policie už je na cestě sem. My se vydáme tímhle směrem najít ty 2 muže. Musíme Petra vyslechnout. Ale nemáme ponětí, kam Seana odvedl. Půjdeme ve dvojicích, abychom měli co nejširší záběr. Zavolejte, když někoho z nich najdete. A nezapomeňte na to, že syrovodík je vysoce hořlavý plyn, takže v močálu nesmí nikdo vystřelit. Ano, pane. Jdeme. Plyn. Tady plyn není. Páni. Opiové pole. Jo. A jsou naříznuté na sklizeň. Nádhera. Tady Dači. Na něco jsme narazili. Jsme v západní části. Rozumím, Dači. Dobrý. Musíme se dostat blíž.
šéfa. Jo, dobře. 4. To bylo určitě sušené surové opium. Sean je v tom až po uši. Neviděl jsi Petra? Ne. Pane, našli jsme Seana a 3 ozbrojené muže, jak vycházejí z drogového doupěte asi 500 metrů východně od vesnice. Tak, Rebeko, řekni mi, kolik vás je? Dej si tu masku. Dej si ji. Přestaň se bránit. Říkám, přestaň. Je mi líto, Rebeko. Ale děláš víc problémů, než bys měla. Ne, nemůžu říkat. Nemohli jste nás nechat být, že ne? S Bohem, Rebeko. Tady měl někdo naspěch. Tady je Dači. Našli jsme nádoby na surové opium. Balí ho tady a nečiště neprodávají. Nějaká stopa po Swainovi bombě a ostatních? Někdo tu byl ještě před chvílí. Ale už je pryč. Nejspíš v tom jedou všichni z vesnice, přebídám. Souhlasím. A určitě se teď chystají, že zmizí hodně daleko. Přesouváme se k vaší poloze. Rozumím. Konec. Dači? Swaine! Co se stalo? Já nevím, dostal jsem Kde je ránu. bomba? Dobrý. Byla tady byla. Pomalu, kámo. Počkej, tohle ti sundám. Roberte. Robe! Bombo! Bomba! V pořádku. To jsme my. Promiňte, pane. Chata, tam tudy. Ano. Pane? Hej! Stát! Je nechte! Přivede nás k Pítrovi. Jdeme! Bombo! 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 Dýchej. No tak, bomba. To nemá smysl. V celé oblasti jsou naši lidé. Nikam neutečete. Tam je Peter. Světlice, k zemi! Světlice!
Kate! Tu deci! V pořádku. Veškerý plyn bouchnul. Zbylo jenom trochu smradu. Charge! Zvoní mi v uších. Jejich zákazníci budou mít loď na druhé straně ostrova. Vsadím se, že tam poběží. Hele. Svejne, přijďte i hned k nám. Bombo. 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 Jak dlouho tam byla? Netuším. Rob ji takhle nesl močálem. Rob dýchá normálně, pane. Tu deci podržte, drží hlavu. Puls má slabý, ale je. No tak, Bombo. Snaž se. Kvůli mně. Svejne. Dobře, dej to dolů. Dobrý? To zvládneš. Tu deci. Poslyš, tu deci. Až se bude Bomba ptát, chci, aby si jí řekl, že ji našel a vynesl Dači, jo? Proč? Tak uděláš to. Jo. Nadporučíku. Mluvte. Zahlédli přijíždět loď na severní cíp ostrova. Rozumím. Pane? Ano. Může jít? Musíme ji odnést. Kate, vy a Svejny odvedete na loď. Jasně. Tak pojď. Běž. Cíl na 11. hodině. Kontakt! Dači! Tu deci! Charge, kryjte ho! Dopředu, Charge! Dači, kryj nás! Odhoďte zbraně! Odhoďte zbraně! Hned, lehněte si na zem! Ani hnout! Mám to pod kontrolou. Vzdejte to, Pítre! Už je po všem. Víme, jak to bylo s Tedem. Ani hnout. Vaši zbraň. Pítre, máme Shona, už jste v tom sám. Z ostrova se nedostanete, jste obklíčení. Odhoďte zbraň a výjděte s rukama nahoře. Mám ho, pane. Vstaňte. Jen mi dáte dobrý důvod.
Loď australského námořnictva Hammersley, domovský Dejte přístav pozor, pane. 9:00. Tudy nahoru, prosím. Dejte pozor. Ty jsi ho zabil. Richarda. Tohle ti řekli? Já ho nezabil. To byl Peter. Byl jsi u toho. Chtěl to nahlásit úřadům. Tvrdil, že nám ty makovice zkazily pověst. Jenže všichni v ráji o nich věděli. Všichni věděli, že Peter zabil jednoho z nich? Ne, to nevěděli. Je mi z tebe zle. Podveďte ho, Tůdeci. Pane, rozhodla jsem se, že tu smlouvu o další 3 roky prodloužím. Rád vás budu mít na palubě. Co vás k tomu přivedlo? Mám ráda ten pocit, že lidem kolem mě na mě záleží. Promiňte. Dači. No, to je za co? Tůdec mi řekl, že jsi mě našel a vynesl z močálu. Díky. A to jsem nebyl já. Byl to Rob, ale i tak díky. Promiň. Proč? Měl jsem se držet dál. No, díky, že jsi mě neposlechl.